Takže čau, se lidi, já zítra vás od dalšího kratěuškého videjka z hry Shakes and Fidget. A je to teda dneska opět cechovní podzemí, a to šel jsem na 17 na výpomoc. Pardon, šel jsem na 17 na výpomoc a jsem si řekl, že to podzemí natočíme. Třeba to v cechu bude chtít někdo vidět. V 16.12 by mělo dopadnout, ty 16.12, tak nevím, v čem je problém. Si budeme muset minutku počkat. Tak si můžeme zkusit podzemko mezi tím tady. Já si ještě vylepším štěstí. Protože ho mám furt hrozně málo a úplně mě to štve. A dáme si podivnou Alenku. S tím dodatek tady tím podzemím, já přemýšlím, že udělám jakoby sekci na svém kanálu, kde budou jenom videa z cechovních podzemí, a kdyby prostě náhodou někdo z vás chtěl nějaký z nich vidět, tak třeba ho tady na kanále mít budu a budu vlastně se snažit natočit všechny podzemí, a to teda od jedničky až do od jedničky do teda do 50, ale 47 budu točit tady 12.1. ledna, teda 12.1. ledna, no. 12. ledna půjdeme na 47. podzemí na C2, tak ho dáme určitě. A pak tady bude teda 47. no, a to už zase zbytečně moc mluvím. Jdeme do toho podzemka, aby jsme viděli, jak to dopadne. Já to budu zase dalšívat, protože se na to dívat nebudu prostě na celý. Mě to prostě nebaví. Já nevím vůbec, ani kolikátý podzemí to je teď, v tuhle chvíli. Takže nějaký 18. myslím. Tak nějak. To za chvíli zjistíme, a teda zatím to vypadá docela nadějně. Skylight hezky. Domino pěkný. SS hezky. Teda zatím to vypadá nadějně, ale nadějně to bude začne vypadat, až uvidím bose. Ale furt jsou to jako hodně malý levely, ty podzemáci. Takže by, myslím, neměl být problém. A myslím si, že to dáme teda. Já se teda budu pokoušet natočit všechny podzemka cechovní, a teda, aby prostě jste na tom kanále měli, kdybyste náhodou chtěli. Vím, že teda ty videa z cechovních podzemí nemají tolik zhlédnutí, a tak teda nevím, jestli se vám líbí nebo tak. Tak prosím vás, kdybyste byli tak laskaví a dohodili mi nějaký koment k tomuhle videu, co si o tom myslíte, jestli se vám snažit a prostě nějak si to zařizovat a chodit na výpomoci, abych prostě všech těch 50 podzemí natočil. 50 tak jednou dáme, doufám, na C2. Na C1D už jí skoro dali. Ale teda jako to nás čeká hodně dlouhá cesta na C2, než se dostaneme na ten level, jako to tam měli oni. Tam začínali jsme 331 level, byl nejmenší, a pak tam měli asi 4 lidi přes 350, takže na to si myslím, že ještě dost času na C2. A tu 47 v tom lednu určitě dáme. Tak prosím, kdybyste hodili nějaký komentík tady k videu, jestli chcete, abych ty cechovní podzemka natáčel a měl vás k tomu nějaký komentáře. S tím, že budu dalšíovat všechny ty videa. Teda s tím, že budu dalšíovat teda ty podzemka. Jo, tak já myslím, že to bychom mohli dát starý slepý kyklopy 210, tak jako snad se vůbec dostanu na řadu. Jak se fakt naseru. Ne! Ne! No nic, to je jedno. Tak zítra v dalším podzemí se na řadu sem dostanu. Už vidím, jak to samozřejmě schopný natočit nebudu, abych se na sebe podíval. No, to je jedno. Tak teda nakonec jsme to dali, super. A to je z tohle videjka všechno. No vlastně můžu ještě přeskočit tady na jenom na S19. Kde to mám? Tady ne. Tak já si dám tady C17. Ne, hovno. C19. Můžu ukázat ještě C20 na chvilku, ať to má aspoň 5 minut to video. Už mám 75. Takže docela nám to jede ty levely, ale už se to fakt zpomaluje.
podzemí furt ani jedno dole. Tady máme kotkýle rukávky, jo. Jsem se ani nevšiml. Ani tohle, jsem tady vlastně nebyl ve zbrojně vůbec. Výdrž 149. Tak to si taky vemem teda. A hnono inteligence. Tak jsme si tady úplně rychle ošetili třema věcma. To je super. Třeba nám to hodí nějakou nálepku, ty nové věci. Postava, ne? Jako mě tu hůl na inteligenci, teda tohle. Tohle taky. Tak, ještě se podívám do čarobchodu jednou, já jsem to nějak projel úplně a nedával jsem pozor. Tahle výdrž věc, to ne. Tak, to si takhle nechám, pak si dáme tohle. Jsme zase trošku silnější, když do toho podzemka nechodíme, já se tady ještě vylepším. Na 500 základ výdrže. A pak teda inteligenci. Aby jsme byli chytřejší, o hodně chytřejší, než jsme teď. A paparapa. Taky jsme nějak jako něco ubírali těm nepřátelům v těch cechovních bojích. Už teda nejsem nejmenší level, bohužel. Bohužel ne, no, už jsou tady dva lidi, kteří jsou pode mnou. Ty jsem přehnal už teda od 11 a 11 levelů. Ale furt je 74, to už jsem taky předehnal. Tak, to už jsem. A furt teda jedeme bez podzemek. Ten jsem týpek už má 40. Takže už teď bychom 40 podzemí dali, si myslím, hravě. No, jako já nevím, já jsem hodně slabý, jak nám žádný věci, tak to nechci předcházet teď. A teda, no, pojedu tady pivka 2 dny, určitě. Určitě pojedu pivečka 2 dny a pak určitě jdu 10 piv o expovém eventu, takže taky čekejte, že ještě ta 80, přes 80 dám do konce tohoto týdne. Doufejme, mám 81% alba. A tady teda zavřu se 20 a jenom na rychlo skočíme na 119, ještě na závěr si takhle zkusit podzemko. Lík na výdrž tady nemáme, no. Tohle zahodím. Tady mi padla lepší zbraň na obratnost. A já teď nevím, co tam je za rasy vůbec. Já si prostě dám tohle. A protože mám ten život slabší, tak si to dáme do něj. A protože jako bossové budou mágové, tak proti ním ten život stejně budu potřebovat. A zkusíme si třeba teda hrůzokrálíčka, no. Což je obratňák a 178, což je nejmenší level, cože? Yes! Jupi, super! Suprovka, tak už nám zbývá jenom tady smrtka, tu je max 190, tak teď budeme zkoušet pološerýho mimozemšťana. Na to, že mi došel elík na výdrž, teda docela úspěch, já jsem dal už jedno podzemí včera. Úplně náhodou, a to jsem taky neměl elík. Takže 85, takže už nám do té 90 chybí už jenom 5 podzemek. A už máme skoro 140 level. Že bude další jako svět, kde jsem vysekal všech 9 podzemí za pár dní. Což nám lze darovat 257, co tady máme. Začíná mít docela hezký level, 136. A teda tady šetřím taky 20 piv na expový event. Takže si dáme nějakou tu 140, bysme. Dneska si dáme ještě 4 pivečka. Pak zítra, ve čtvrtek a v pátek, normálně bez hub. To pojedu vždycky jako ty piva, co mi padnou, takže je třeba jedno, dvě. A pak mám ještě na sobotu, na neděli 20 piv na expový event. Ještě, když se nám poštěstí nějaký podzemko, tak bychom tu 140 mohli dát do konce víkendu, abych tady už nebyl jako ostuda úplně v tom cechu. Teda jako přišel jsem sem nedávno docela a byl jsem čtvrtý nejmenší level. A teď jsem teda už na druhé stránce, skoro nahoře. Tady to už je 136, jo. Spodíme, které jsou s podzemíma, tohle má víc, no, tak
To má 89. Takže já myslím, že když prostě si nadáme líky, takže i tady ty týpky přeženem, kdyby mi tady trvá tohle 11, no obratno jsem na dlouho, kdyby nám padla 25% výdrž třeba zítra, tak by to bylo super. Já si tady z neznámého důvodu dal hlídku, ale zruším ji, dám si quest ještě. Tak. A to bude teda z tohle videa všechno lidi, hoďte mi komenty ohledně těch cichoních podzemí, jestli vám to přijde zajímavý ty videa, nebo jestli je prostě nemám dělat vůbec, nebo tak. A já se podle toho teda rozhodnu, co a jak dál s těmihle cichovníma podzemkama a já sama u tohle videa loučím lidi. Mějte se hezky a čau čau. Tak tak.